Na tom jako nejste schopný pochopit. Jsi v realitě, že tady není soukromýho nic. Tak dobro. My jsme se domluvili jinak, ale ono to dopadlo pak vlastně úplně jinak, protože vlastně Tommy spal s Marou sám na gauči, já jsem spala sama s Adamem v posteli a Barča spala mezi Jenisem a Datlem. Tak já myslím, že to tady asi jako nikdo nějak jako neřeší, že všichni to tak nějak berou, že jsme museli někde přespat, nějak se jako namačkat, takže myslím, že to jako nějak je všem asi jedno. Láďo, budíče. Okay. Franta, Laděnku a... Jo, Láďo, tebe jsme ještě neviděli, aby jsi za 20 sekund vyrazil z postele. Takový zombie, ale dobrý, jo. Psali něco o té Barče, že jo, a Markovi, že se spolu vyspali hned první den. Nicméně, pokud se tady člověk bude chovat nějak, bude se nějak jako prezentovat, tak je dost možný, že lidi, když ho brali teďka v pohodě, tak pak prostě bude za debila, víš co? Barto, musím s vámi o něčem mluvit. Cítím to napětí mezi vámi. Musíme si něco ujasnit. Rozhodla jsem se vám něco ukázat. Ale předtím vás poprosím, dejte mobily na stůl. To, co teď uvidíte, zůstane ve vile. Ty můžeme stopnout snad už, ne? Můžu se zeptat, proč se vytahují tady záběry jako proti nám, když vlastně na těch kamerách je plno jiných zajímavých záběrů. A zrovna Adam, co tady jako dělal, no, a ostatní lidi... se tady řeší věc, že prostě... Neřeší se tady fotku jako s Bárou, jako sorry. Ano, protože... Adam, ale opravdu tam i Adam a co dělal všechno o flašce prostě jako. Ale to je jedno, všichni jsme dělali něco. Nám se tady furt někdo do soukromí, to je soukromá věc, o píči. Co na tom jako nejste schopný pochopit. Jsi v realitě, že tady není soukromýho nic.